Posloucháte odpolední vysílání Radiožurnálu. Tohle byla zpěvačka Tina Turner v 16 hodin a 37 minut. Epilepsie, ta patří mezi nejčastější mozková onemocnění. Ve světě jimi trpí více než 40 milionů lidí. V České republice se tahle onemocnění týkají asi 100 tisíc lidí. Nemoc se projevuje záchvaty, které mohou někdy končit až bezvědomím. A v takovém případě je třeba umět nemocným včas a hlavně dobře pomoci. Víte, co spojovalo Julia Cezara, Nikolu Paganiniho, ale třeba také Vincenta van Gogha, Isáka Newtona nebo Fjodora Michajloviče Dostojevského? Epilepsie. Není to jedna nemoc s jednotnou příčinou. Název epilepsie se používá u poruch, které se projevují opakovanými záchvaty a původ mají v mozku. Epilepsie je vlastně záchvatové onemocnění, které se projevuje různým typem záchvatů. Může se jednat o krátký výpadek vědomí, může se jednat pouze o ložiskové příznaky bez ztráty vědomí, a nebo se může projevovat ztrátou vědomí doprovázenou velkými křečovými pohyby, generalizovanými křečemi. Nejčastějším typem jsou křeče tonicko-klonické. Popisuje Michal Bušek z neurologické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Nemoc má příčiny nejen genetické, postihnout může kohokoliv. Je celá skupina onemocnění získaných, kdy podkladem epileptické aktivity je ložisko, které vzniklo v důsledku poškození třeba časně po porodu, nebo může to být ložisko, jehož podkladem je určitá vývojová anomálie mozkové kůry, která vznikla během vývoje plodu v těhotenství. Celá řada epileptických syndromů také vzniká na základě různých úrazů, nehod nebo zdravotních komplikací a jednoznačné to není ani se samotnou léčbou. Prognóza i léčba se liší podle typu onemocnění i věku nebo toho, jak pacient na léčbu reaguje. K operacím se přistupuje v případech, kdy jde o diagnostikování takové epilepsie, na kterou léky nezabírají a operace může pomoci. Ve většině případů však epilepsie reaguje na třeba malé dávky antiepileptik a onemocnění může být velmi dobře kompenzováno v průběhu celého života. Lidé, kteří trpí epilepsií, se nejvíc potýkají s předsudky ve společnosti, říká Alena Červenková, předsedkyně společnosti E, která lidi s tímto onemocněním sdružuje. Veřejnost neví, co je epilepsie, že člověk s epilepsií žije normální život a pouze v daném okamžiku, kdy má záchvat, je potřeba mu pomoct, mít pro něj pochopení a hlavně mu poskytnout první pomoc dobře a ne mu například dávat nějaké dřevěné kolíky do úst, čeho zalehnout. A jak tedy zareagovat, pokud budeme přítomní u nějakého epileptického záchvatu? Při epileptickém záchvatu těm lidem nějak nepoškodit zdraví, to znamená nedávat jim žádné předměty do úst, nezaléhávat je, nebránit jim v případě, mají-li křečový záchvat v těch pohybech, ale spíš jim odstranit z blízkého okolí nebezpečné předměty, o které by se mohly zranit. O epilepsii je možné zjistit víc třeba na stránkách www.společnost-e.cz. Kateřina Rožová, Radiožurnál.